Dobrý den, vítám vás u nového videa, které bude po dlouhé době maturitní nebo zaměřené na maturitu, což je letos ojedinělé a omlouvám se těm, kteří očekávali, že tady bude více videí zaměřených na maturitu z češtiny. Nicméně byla jsem taková demotivovaná tím, že nebylo pořád jisté, jak budou maturity vypadat, jestli vůbec budou. No a vlastně i se to vyvinulo tak, že ústní zkouška z češtiny zrovna a z angličtiny je tedy dobrovolná, no a slohovka je vlastně úplně zrušená, takže zbývá didaktický test. No a navíc jsem spoustu videí natočila právě na maturitu zaměřených minulý rok, takže jste se mohli případně nebo ještě můžete vrátit k ním. Nicméně jsem si říkala, že to, že už za týden se píšou didaktické testy a v následujících týdnech pak začínají ústní maturitní zkoušky, tak že si tato skutečnost zaslouží alespoň nějaké krátké maturitní povídání. Takže dnes to bude opravdu stručné, neformální videa v trošičku podobném duchu jsem taky zařadila do takové minisérie loni před maturitami, dám vám na ně odkaz opět pod toto video a byla to videa taková trošičku delší, asi než bude to dnešní, týkající se toho, jakým způsobem třeba eliminovat nervozitu, jak se co nejefektivněji naučit, jak udělat dobrý dojem na maturitní komisi a možná ještě něco dalšího, takže to vám tady hodím pod video odkazy. No a toto video bude tedy takovým shrnutím, říkala jsem si, jak to pojmout a zvolila jsem ten způsob, že jsem oslovila na svém Instagramu maturanty, respektive tedy maturanty z loňského roku, anebo ještě těch předchozích, s otázkou, co by vzkázali svému maturujícímu já, nebo co by sami sobě řekli jako nějaký tip nebo radu těsně před maturitou. No a pár takových tipů se mi sešlo, některé doplním ještě já sama za sebe a doufám, že to pro vás bude třeba nějaká pomoc i tady v těchto posledních dnech. Tak, co se sešlo za tipy? Jeden, který se zopakoval nejvícekrát, bylo nechávat si to na poslední chvíli fakt není dobrý nápad, anebo začni dřív, prosím tě, a další formulace tohoto typu. Takže to už je možná teď na to nevhodná doba tady toto zdůrazňovat, ale přece minimálně do didaktáku zbývá ještě několik dní, pokud se díváte na toto video čerstvě, a zároveň do ústních zkoušek zbývá ještě poměrně tedy větší čas. Takže doporučuji opravdu udělat si teď v tuto chvíli nejpozději harmonogram, kde si rozvrhnete nějak alespoň trošku realisticky, kolik jste toho schopni se naučit, který den, samozřejmě vzhledem k ostatním povinnostem, které máte, rozvrhnout si, kolik třeba témat z daného předmětu a tak dále se máte naučit a opravdu se pokusit to co nejvíce dodržovat. Myslím si, že tak předejdete obrovskému stresu před samotnou maturitou a také třeba potom nespaní a tak dále. A zároveň samozřejmě zefektivníte to, že se to stihnete naučit jednou jakoby tak pořádně, pomalu a pak si to ještě alespoň jednou zopakovat, protože opakování si myslím já sama za sebe a ještě se k tomu vrátím, je velmi důležité. Další tip by byl, je to, nebo tip, no, takový vzkaz tedy, je to lehčí, než si myslíš, což věřím, že v mnoha případech tak opravdu je, zejména pokud jste třeba na Gimplu nebo nějaké podobné škole, anebo pokud víte, že jste opravdu jako studijní typ a celé roky, co jste studovali na střední škole nebo na gymnáziu, tak jste se poctivě učili, tak věřím, že se opravdu nemáte čeho bát a že po maturitě si řeknete, teda to jsem se zbytečně stresovala a přitom to bylo tak jednoduché. Nicméně samozřejmě není to stoprocentní, vždycky záleží na daných podmínkách, taky jaké máte předměty v maturitě. Jak moc jste podcenili nebo nepodcenili učení na samotnou zkoušku a tak dále. Nicméně, kdo pak pokračujete na vysokou školu, tak je potřeba zdůraznit, že opravdu maturita je taková jako mini záležitost oproti tomu, co vás bude čekat na konci každého semestru celých třeba 5 let. Takže není to zase tak hrozné, věřím. Další věc v podobném duchu, taková povzbuzující, je, že ze známek se nestřílí a nikoho nikdy zajímat opravdu nebudou. To si myslím, že je opravdu pravda. Opravdu pravda, to zní zajímavě. Nevím o nikom, nikdo mi nikdy neříkal, že by se ho na nějakém třeba pracovním pohovoru nebo kdo ví kde ptali, jaké měl známky z maturity nebo dokonce ani třeba z jakých předmětů maturoval, ačkoliv možná třeba na ty předměty by se někde mohli ptát, ale myslím si, že ani to ne. Je to prostě o tom, že tu maturitu máte, což je samozřejmě dobrá věc, ať už proto, když se hlásíte na vysokou, anebo v mnoha zaměstnáních stačí mít maturitu z čehokoliv, aby vás tam vzali. Takže maturita je důležitá, ale známka z ní, pokud jste takový ten typ, že opravdu jedete na co nejlepší známku, tak prostě není zas tak zásadní, takže nemusíte se tím stresovat.
Další věc souvisí s tím, co jsem právě řekla, zbytečně se tolik nestresovat, takže vlastně to tam taky zaznívá tak nějak průběžně, že stresem v podstatě člověk nic nevyřeší. Jediná funkce stresu, řekla bych, je to, že se právě namotivujete, dostanete se do takového toho zdravého tlaku, abyste si právě naplánovali, co kdy máte dělat a abyste se do toho pořádně pustili a ponořili. Nicméně, když už se to potom přehoupne v to, že to není zdravý tlak a zdravá motivace, ale už vás to nějakým způsobem ubíjí psychicky i fyzicky, tak už to určitě dobré není. Takže snažte se stresu co nejvíce předejít a s tím zase budou souviset ještě některé další tipy. No a možná takový poslední, co jsem chtěla zmínit, tip tedy z Instagramu, tak by byl, snažte se pokud možno pořád smysluplně plynule mluvit a ideálně samozřejmě k tématu. Neměli byste moc odbočovat, ale nějaká ta odbočka je možná, zejména třeba v cizím jazyce. Si myslím, že mnohým učitelům to nevadí, když začnete mluvit takovou tu omáčku kolem, hlavně, že plynule mluvíte. Stejně tak třeba i v češtině nebo v jiných předmětech. Když bude vidět, že máte co říct, připravíte si to na potítku a budete se snažit tedy sebevědomě plynule pomalu a stručně a jasně, ale tedy smysluplně a plynule to ze sebe vypravit, tak to bude určitě lepší, než kdybyste dělali obrovské odmlky a váhali, a nebo třeba když se učitel zeptá, tak říkali pořád nevím, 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 aniž byste si pořádně poslechli otázku, která často je velmi návodná nebo třeba jednoduchá, takže snažte se opravdu mluvit. Tak a já už jsem tady nakousla i mezi řádky některé svoje vlastní tipy, když si vybavím sebe před maturitou, anebo spíš pak před nějakými třeba těžšími zkouškami na vysoké, anebo před nějakým takovým podobným životním milníkem, tak bych řekla, že je dobré být co nejvíc ve fyzické pohodě. To souvisí právě s tím, že se pokusíte se zbavit stresu, takže myslím si, že je dobré pořádně spát, pokud to aspoň trošku je možné, před maturitou nebo čímkoliv takým důležitým, protože určitě, když jste nevyspaní, tak prostě ten mozek funguje hůř, stres je horší a tak dál. Takže vyspat se, být najezení, napití, pořádně hydratovaní, naplánovat si ten čas tak, že budete mít čas i na to se trošku projít, nadýchat se čerstvého vzduchu, udělat nějakou pohybovou aktivitu, takže je to samozřejmě potřeba i ze zdravotních důvodů, nemůžete být pořád v jedné pozici někde zalezlý. No a samozřejmě třeba i se, já nevím, naložit do vany nebo si dát něco dobrého na jídlo, nějakou sladkost, zkrátka to, co vám přináší radost, tak si myslím, že v ty dny před nějakým stresujícím zážitkem je určitě důležité a dobré. Další věc, to už jsem taky nastínila, je to opakování. Ono, už jsem o tom mluvila v jednom z těch videí, na které vám dám link pod toto video. Psychologové často říkají, že v den zkoušky, nebo třeba těsně před zkouškou i v předvečer zkoušky, už by člověk měl učení nechat a měl by prostě relaxovat a tak nějak se teda psychicky připravit, ale já sama za sebe musím říct, a už mi to, myslím si, potvrdilo více lidí, že pro mě vždycky bylo důležité si tu látku zopakovat úplně minimálně dvakrát, ale nejlépe třeba aspoň třikrát. S tím, že jednou si to samozřejmě projedete úplně podrobně, pokusíte se to co nejlépe naučit, po druhé už jenom třeba pročtete a po třetí aspoň v nějakých bodech, třeba máte vypsanou nějakou osnovu nebo klíčová slova, tak aspoň takhle si to v paměti připomenete klidně, podle mě teda klidně ještě v den maturity nebo minimálně třeba den předem, protože samozřejmě vy sami víte, jak vám funguje paměť nebo tady ty chvíle před zkouškou, ale já sama s tím mám dobrou zkušenost. Dále tedy doporučuji se podívat na ta videa, která vám dávám pod toto video, anebo případně tam zase doporučuji ještě další videa tady na toto témata, takže třeba se vám něco z toho bude hodit. Potom doporučuji dvě takové teda technické věci. Rozhodně to neudělat tak, to je začátečnická chyba, že byste se naučili třeba z 25 otázek 21 úplně excelentně nebo velmi dobře a 4 se nenaučili vůbec, protože to je prostě, to se vždycky může stát, že se vytáhnete to, co zrovna jste se neučili, že se vytáhnete prostě cokoliv. Takže musíte být připraveni lépe na to umět od každého aspoň trošku, aby to bylo na to, že to uděláte. A ne, že tedy by tam byla byť jenom jediná otázka třeba, kterou byste neuměli vůbec, tak to se nesmí stát. No a další technikálie, určitě je důležité hlavně u didaktického testu, ale případně, nevím, jak máte pak koncipované třeba i ústní zkoušky, jaké máte předměty, tak je vždycky důležité si opravdu pozorně přečíst zadání, neudělat chybu prostě takovouhle
hloupou, že si někde se třeba ptají, co není a vyhledáte to, co je a zmate vás to a tak dále, takže opravdu co nejlépe, nejpozorněji si přečíst zadání a taky pokud na to bude zbývat čas, tak u didaktáku si zopakovat nebo projít ještě jednou svoje odpovědi a záznamový arch, jestli jste to do toho záznamového archu zanesli správně, abyste se třeba nepřepsali o řádek a neměli to pak celé špatně, jestli jste se podívali pořádně na všechny stránky toho didaktického testu a zkrátka, že to máte všechno v pořádku, zase by bylo zbytečné v tom chybovat. No a asi úplně poslední rada, samozřejmě by se jich dalo říct ještě 20 minimálně, ale poslední, kterou tady chci zmínit, je, ať si to užijete, protože tady tohle je takový neopakovatelný čas, na který budete už jenom vzpomínat. Střední škola, středoškolská léta si myslím, že jsou velmi důležitou etapou života a ta pro vás teď bude končit, takže doporučuji, abyste ty poslední chvíle v rámci možností si co nejvíce užili a udělali si na to období hezké vzpomínky. Držím vám všem palce, budu ráda, když mi třeba dáte vědět, jak jste dopadli u maturity, jak vám připadal didakták z češtiny a tak dále. No a uvidíme se třeba zase u nějakého dalšího videa.